můžete zde si prohlédnout vystavenou vojenskou techniku, můžete si prohlédnout moderní ruční zbraně, obrněné prostředky, ženijní prostředky, dělostřelecké prostředky, protiletadlové, zajít se podívat do laboratoří a učeben kateder a naši učitelé jsou připraveni vám podat veškeré informace o studiu na jednotlivých odbornostech, katedrách a podobně. Ty přijímací zkoušky na Fakultě vojenských technologií jsou v týdnu od 23. do 27. dubna. A právě že v souvislosti s nástupem na ten základní výcvik, který ve výškově začíná 1. srpna, tak je posunout.